působení PR ty se dá rozdělit do několika oblastí. Je to zejména podpora afgánských bezpečnostních složek a NSF, je to školství, vodohospodářství, zemědělství a v poslední době se věnujeme i zdravotnictví. Takže tady v těchto oblastech v podstatě vznikají jak projekty, řekněme, výukové, nějaká školení, tak projekty stavební a samozřejmě některé projekty se týkaly dodávky materiálu a vybavení. Když bych měl mluvit za sebe, za civilně vojenskou spolupráci, tak třeba děláme projekty pro místní afgánské národní bezpečnostní složky. Třeba příklad tady jednoho kontrolního stanoviště, který jsme pomohli opevnit afgánským národním bezpečnostním složkám. Dále děláme kurzy pro ně. Nedílnou součástí PRT je výcviková skupina vojenské policie, která zajišťuje výcvik místních policistů. Tady v provincii to PRTčko, který tady působí vlastně těch necelých 5 let, tak má velice dobrou, bych řekl, pozici. Když se bavíme s místníma lidma na patrolách běžně, tak rozeznávají nás jako Čechy a vítají tu pomoc. Všechny projekty, které jsou realizovány, jsou postavené na předpokladu, že Afgánci budou je využívat i po té době, co my odejdeme, a bude tak zajištěna jejich udržitelnost a investice nepřijdou na zmar. Odsun majetku víceméně pro nás je priorita, to znamená každý den, jak my říkáme, 7.24 tady pracujeme, tak jak to máme nastaveno, že do konce měsíce ledna bude veškerý majetek vyhodnocen a v měsíci únoru začínáme už odsuny. V současné době už samozřejmě určitý odsun majetku probíhá, je to na základě skupiny, která byla vytvořena v České republice, která zde působí nebo působila na území Afghánistánu. Tato skupina vyspecifikovala předběžně určitý druhý materiál, který může jít do České republiky.